První mezinárodní festival akvarelové tvorby, který probíhá v těchto nádherných prostorách galerie Manes, se koná poprvé v historii České republiky. Tento festival je pod záštitou Mezinárodní organizace akvarelistů IWS Globe, Ministerstva kultury České republiky a velvyslanectví Ukrajiny v České republice. Tento festival je unikátní tím, že kromě toho, že diváci uvidí 455 výtvarných děl ze 64 států, během třech dnů máme spoustu výtvarníků z různých koutů světa, který předvádí to nejlepší, co umí. Takže oni vlastně ukazují, jak se akvarel vytváří. Tento festival je věnovaný stoletému výročí česko-ukrajinských vztahů, protože když sáhneme hluboce do historie, tak už první československý prezident Tomáš Garrigue Masaryk a významný publicista, historik a první předseda Ukrajinské lidové republiky Hruševský těsně spolupracovali od roku 1918. I v dnešní době víme, že v České republice nejpočetnější menšinou jsou Ukrajinci a dnes jsme svědky kulturního obohacení těchto dvou národů za podpory dalších výtvarníků ze 62 států. Rozhodli jsme se podpořit tuto akci, protože organizátorkou je Ukrajinka Alexandra Brixa a přišla za námi s nápadem zorganizovat tento festival a věnovat ho stému výročí česko-ukrajinských vztahů. Samozřejmě jsme tuto myšlenku podpořili, zvláště když festival probíhá v České republice poprvé a věřím, že ne naposledy. Před chvílí jsem měl možnost vidět ukrajinské mistry akvarelu tvořit obrazy. Přiznám se, že to na mě hluboce zapůsobilo. To tajemství vzniku, zrození akvarelového obrazu je naprosto nesrovnatelné s čímkoliv. Myslím si, že je to nádherná myšlenka uspořádat takovouto akci a ještě jednou bych chtěl poděkovat za profesionální zorganizování. Srdečně děkuji Alexandře Brixa za úsilí, které tomuto festivalu věnovala a za naprosto skvostné zabezpečení celé akce. Takováto setkání by se měla konat častěji, protože jazyk umění a teď a tady jazyk akvarelového umění je univerzální. Zvlášť tato akce, jejíž motto je mír, tolerance a vzájemné porozumění. Jazyk umění pomáhá lidem navzájem si lépe porozumět a tím přispět k tomu, aby na světě vládl mír. Hned v úvodu v pátek jsme měli velmi pestrý kulturní program. 15 výtvarníků z Ukrajiny předvedli svoji kreativní malbu. Od 5 hodin jsme měli slavnostní zahájení a měli jsme nádherný hudební doprovod. Na tomto festivalu vystoupili významní hudebníci, jako je slavný pan Štěpán Rák, který nám zahrál na kytáru, a pak představitel krymsko-tatarské kultury Server Abkerimov, velmi talentovaný, nádherně hraje na akordeon. Zazněl operní zpěv a samozřejmě největším skvostem byla bandura a Inna Iščenko, která hrála a speciálně přijela pro tento event do Prahy. Я несу.
В суботу ми мали дуже пестрий програм, тому гнед на уводу нам презентував свою творбу закладатель і президент Міжнародної організації акварелісту пан Атанур Доган. Ведле ній таки презентував свою творбу знамий умілець з Чіни Гон Шан. Пак ми мали 15 вітварників, які малували до полудня, а 15 вітварників, які малували від полудня. А мали ми сквілий гудебний допровод від різних гудебників. Nejraději maluji města, krajiny a noční scény, kde kontrastuje světlo s tmou. Vždy se snažím najít krásu v něčem obyčejném, ve věcech, kolem kterých normálně procházíte. V podstatě je to jenom ulice, ale nutí vás se zastavit a podívat se na ní, protože je na ní něco krásného a výjimečného. Takhle si obvykle vybírám své motivy. Dnes maluji neznámého muže, kterého jsem potkala v Pákistánu. Starého muže. Několikrát jsem si ho vyfotila a rozhodla se, že na této akci ukážu duši pákistánského lidu. Pákistánci jsou velmi prostí lidé, navíc velmi přátelští k cizincům. Slyšíme o nich, že jsou to nepřátelé, co rozdmíchávají války a vytváří politické problémy. Já si to ale nemyslím. Takováto zjednodušení jsou zavádějící a nepravdivá. A obzvlášť to neplatí o obyčejných lidech. Ti jsou totiž velmi přátelští a velmi mírumilovní. В неділі був просто фамозний культурний програм, тому ми мали взацного гостя, містра акварелу, який є з нами не тільки в Чині, але й по цілому світі, а тим був визнаний вітварник пан Лі Уї. Пан Лі Уї малював портрет живого моделу, а бігом 2 годин не тільки навчівниці тето галерії, але і вітварниці могли позорувати його сквозний процес творби акварелу. Також бігом 2 годин витворив портрет голчички. Його творба є дуже цінена своїй легкості, прозрачності і красу. Ta legkost v tom obraze, to je neuvěřitelné. To maluje s takovou tou lehkou vášní a ty barvy, to je nádhera. Neskutečný. Nádherná práce, samozřejmě relativně rychle oddělaný, ale neskutečná podoba, krásná technika, nádherně lehký, jemný. Co dodat? Лі Уї є визнаний вітварник в Чині, а і в світі. Є власне віце-президентом Міжнародної організації акварелісту, а є чесним членом акварелових організацій по світі. Акварел є в подстаті закладним медієм всіх технік. Протоже, коли візьмемо оскальних малеб через Єгипт, Чину, Японську, акварел зажив спосту етап вивоє. Можемо вспоминати і Сикстинську каплі, яка є таки творена діки акварелу. Власне, акварел є то пігмент, який є дерцений і розпущений в воді. Також се малувало на звилхчений подклад.
Víme, že v 15. století tak významní výtvarníci jako Raffaello nebo Leonardo da Vinci věnovali se akvarelu, ale spíš ho používali jako skicu před tím, než začali malovat olejomalbu. V 15. století akvarel povznesl významný výtvarník Albrecht Dürer. V 18. století akvarel zažil zlatou éru díky výtvarníkům z Velké Británie. A teď jsme v 21. století a můžeme říct, že akvarel zažívá druhou vlnu zlaté éry a je velmi populární. Jako kurátorka tohoto festivalu chtěla jsem představit nejenom českému obecenstvu, ale i turistům, kteří procházejí krásnou Prahou, aby shlédli, jaká je to nádherná technika, jak se dá tímto médiem namalovat od naivního nějakého námětu až po hyperrealistický. Watercolor. Akvarel je opravdu jedinečná technika. V jakékoliv jiné technice vytváří umělci přesně to, co chtějí. Ale akvarely jsou jiné, protože voda stéká, pohybuje se a pokaždé vám vyjde něco jiného, než umělec na začátku zamýšlí. Vždy můžete pouze odhadovat, co nakonec vznikne. U ostatních technik nepotřebujete hádat, prostě to uděláte. A právě v tomhle je akvarel výjimečný. Dokud obraz nezaschne, tak nikdy nevíte, co přesně vznikne. Je to živá technika. Vždy máte možnost si s dílem hrát a případnou nehodu přetvořit na šťastnou náhodu. Je to vzrušující médium a umělec si musí věřit, aby zvládl tyto složité situace. Akvarel je výjimečná technika, kde umělec může vyjádřit sám sebe. Maluje krajinomalbu, někdo zátěší, někdo portrét. Vlastně jsem i já malovala, taková rychlá ukázka. Samozřejmě, že když maluju dílo, které vyžaduje spoustu detailů, tak to zabere ne hodinu, ale i několik hodin, třeba i týdno. It's a very basic and very important question what you put. Základními a nejdůležitějšími body dobré malby je námět a kvalitní náčrtek. Bez dobrého nákresu prostě nemůže vzniknout výborná malba. Proto je nutné se vždy soustředit na samotnou kresbu. Pokud je skutečně dobrá, můžete použít i méně barev a výsledek bude pokaždé skvělý. Chce to ale každý den trénovat. A to jsou pravidla, která se snažím předávat i svým studentům. Malování je pro mě velmi důležité. Je to vlastně celý můj život. Malovala jsem po 30 let olejomalby a teď jsem přešla na akvarely a myslím si, že je to velmi zajímavé, protože je to v podstatě lehčí, ale na druhou stranu vlastně složitější. Používám hodně vody a musím ji mít neustále pod kontrolou. A tím je to zajímavé, protože se věnuji reálným motivům, ale voda z toho vytvoří něco fantastického. A to se mi velmi líbí. Chtěla jsem ukázat, vlastně, jak máme různé státy z různých světadílů, tak jsem se snažila vybírat ty díla, které budou prezentovat ten stát, kde bude cítit ta mentalita, tradice.
Už na mém obraze je vlastně spojení několika lidí dohromady. U nás ho nazýváme Sufi. Je to člověk, který si uvědomuje Boží přítomnost a za vše, co je kolem, je Bohu vděčný. Sufi je prostě jiný než ostatní lidé a to se mi na něm líbí. Má zvláštní vlasy, bousy a oči, které vypadají, jako by hleděly do budoucnosti. Chtěl jsem, aby z obrazu byla cítit pozitivní energie a vnitřní klid. A doufám, že se mi to povedlo. Pokud to stejně ucítí i návštěvníci této výstavy, pak budu velmi potěšen. Potěšilo nás to, že jsme měli více než 650 přihlášek. Samozřejmě, že jsme nemohli akceptovat všechna výtvarná díla, ale díky tomuto velkému prostoru jsme se snažili jich sem dát opravdu maximálně hodně. Vlastně ten festival združuje nejenom akademické výtvarnice, ale i laici, kteří milují tuto tvorbu. A proto to se jmenuje festival, protože jsme to chtěli dát jakoby dohromady akademičtí výtvarnici, lidi, kteří okrajově se věnují této tvorbě, ale i milovníkům této techniky. A diváci mohli navštívit a zároveň se pořídit nějaké barvy, štětce, dostat profesionální rady. Dnešní doba nám nabízí velké možnosti jak pro akvarelisty, tak pro samotný akvarel. Díky virtuálnímu světu máme například možnost seznámit se s různou technikou, materiály, barvami nebo uměleckými díly. Internet dává možnosti porovnávat a vidět hodně výborných akvarelových obrazů z různých koutů světa. A to před 30 lety nebylo vůbec myslitelné. Neměli jsme ani tušení, že je například v Peru tolik dobrých akvarelových malířů, ale díky internetu jsme se vzájemně našli a nyní máme jedinečnou možnost se potkat. Dozvěděli jsme se také o umělcích z nejrůznějších zemí, jako je Indie, Indonésie, Malajzie, Vietnam, Argentina, Kanada, prostě odevšad. Dnes jsou všichni umělci vzájemně v kontaktu a společně sdílíme naše vědomosti a dovednosti, což je výborné, protože každý má trochu jiné zkušenosti a přístup k akvarelové tvorbě. To nám pomáhá s rychlým vývojem akvarelu a každý rok se naše výstavy stávají mnohem pestřejší a bohatší. A i zde můžeme vidět velké množství různých technik, a to díky vzájemnému předávání zkušeností. Tohle je jedna z nejvýraznějších akcí, které jsme kdy pořádali. Organizujeme akce ve více než 50 zemích světa, ale tato je jedna z nejlepších, hlavně kvůli velkému zájmu veřejnosti a místu konání. Organizátorka tuto akci velmi dobře připravila a je vidět, že na ní pracovala velmi tvrdě. Alexandra chce, aby vše bylo dokonalé a to je i jedna z částí, které tento festival dělají výjimečný. Návštěvníci mohou vidět umělce pocházející z různých koutů světa a obrazy od nejznámějších malířů z každé země. Věřím, že umění pochází ze srdce a vyjadřuje city a nejen přenesení fotografie na obraz. Akvarel je ta pravá technika pro vyjádření emocí. Umění také není jenom krása, ale i nástroj, který spojuje lidi dohromady. Například zde se setkávají lidé z mnoha zemí a i když nemluvíme stejným jazykem, sdílíme spolu krásu, lásku a harmonii. Naše asociace je tak trochu filozofická. Chceme propagovat akvarelovou tvorbu, ale i mír, harmonii, porozumění nebo setkávání a poznávání různých kultur. Tato akce je jeden z nejvýznamnějších akvarelových festivalů na světě. Velmi se mi líbí, že si mezi sebou můžeme ukázat naše dovednosti a techniky. Tak já myslím, že ta akce přesně naplnila to, proč jsme jako Ministerstvo kultury tu záštitu dávali. To znamená, že je to akce, která spojuje naprosto neuvěřitelným způsobem mnoho umělců z mnoha koutů světa a je vidět, že vlastně spojuje ty lidi, kteří se zabývají nějakou částí kultury.
A my si myslíme, že spojovat je zásadně důležité v tomto světě, kdy vidíme, že mnoho politiků svět rozděluje a určitě pokud kultura pozvedne tu výzvu a bude spojovat, tak jak to historicky i dělá, tak je to určitě dobře a je to podpory hodno. 60 významných výtvarníků akvarelistů z celého světa dostali takhle krásnou cenu, která byla vyrobena českým sklážem Jarošem. Tato cena je symbol přátelství všech akvarelistů, nehledě na jejich národnost ani náboženství. A tenhle provázek nádherný je to vlastně tekoucí akvarel. Přes 200 výtvarníků z celého světa také dostali tuto nádhernou trofej. Je to plastová trofej, takový kontury Prahy a jako připomínku o prvním mezinárodním festivalu v České republice. A vzácným artefaktem celého tohoto festivalu je tento nádherný katalog, který obsahuje barevné ilustrace, vlastně fotografie těch výtvarných děl, které byly vystaveny v Manesu a budou některé z těch děl vystavena v dalších českých městech. Po skončení třídenního festivalu v galerii Manes budeme pokračovat. Bude odebráno 100 nejlepších výtvarných děl. Snažili jsme se, abychom měli představitele z každého státu. Máme 64 státy, takže vlastně 64 výtvarníky. A budeme pokračovat. První zastávkou budou v Strakonici. A tam to bude vystavené po dobu dvou měsíců. A jsou jednání další galerie, takže to bude překvapení. Lidi si mají na co těšit během celého roku. Velmi ráda bych poděkovala především všem výtvarníkům, kteří se tohoto festivalu zúčastnili. Protože bez jejich podpory, bez jejich účasti vlastně ten festival by byl nemožný. Taky Ministerstvo kultury České republiky, zejména ministrovi, bývalému ministrovi Ilju Šmídovi za jeho záštitu. A velvyslanci Ukrajiny v České republice, panu Jevhenu Perebyjnis. Chtěla bych velmi poděkovat hlavně své rodině, která mě ve všem podpořila, a svému manželovi, který je takový motor, můj nápad, a on mi pomohl s realizací celého tohoto projektu.